Vážené dámy a pánové, na Ostravsku gradují problémy spojené s OKD. Každý v této sněmovně ví, že za gigantickým miliardovým tunelem na stát je také současný premiér Sobotka, který nevýhodnou privatizaci podepsal se svým kumpánem Bakalou, mimo jiné vlastníkem Hospodářských novin, časopisu Respekt a serveru aktuálně.cz. A na Ostravsku se do problému dostávají i další firmy v oblasti těžkého strojírenství a hrozí gigantická nezaměstnanost. Žádám vás tedy o zařazení mimořádného bodu s názvem Situace kolem OKD a hrozící gigantická nezaměstnanost na Ostravsku, abychom mohli podrobně prodiskutovat plány vlády v této oblasti, jelikož to vypadá, že vláda nekoná, jelikož nejsou vidět žádné konkrétní hmatatelné vládní kroky, které by situaci na Ostravsku definitivně stabilizovaly. Občané Moravskoslezského kraje jsou ve velké nejistotě a jsou s přístupem vlády velmi nespokojeni. Krom jiného se tady ukazuje skutečné systémové selhání státu a zneužití pravomoci na nejvyšších místech, když ministerstvo financí z jara 2014 přiznalo, že Česko v minulosti obelhalo Evropskou komisi tak, aby privatizaci dolů posvětila. V čele této země dnes stojí jako premiér člověk, který je v kauze OKD přímo odpovědný za miliardový tunel století. Člověk, který je přímo odpovědný za to, že dnes hrozí ztráta práce a obživy pro tisíce rodin na Ostravsku. Člověk, který podepsal nevýhodnou privatizaci, aby následně jeho kumpán Bakala mohl okrást horníky a jejich rodiny. Žádám vás, vážené kolegyně a kolegové, o zařazení kauzy OKD na pořad této schůze. Je ostudou České republiky, že vládu vede člověk s takovou minulostí a je naší povinností vyzvat premiéra k demisi a státní orgány, aby konečně začaly s plnou vážností vyšetřovat tento tunel století. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD také považuje zveřejněnou výši mest a odměn vyplácených managementu členům správních a dozorčích rad majitelé OKD společnosti NWR za potvrzení pochybností okolo tzv. Privatizace OKD, kterou řídilo ministerstvo financí pod vedením dnešního premiéra Bohuslava Sobotky. 6 výkonných ředitelů společnosti NWR dostalo v letech 2010 až 2015 dohromady na mzdách a odměnách přes 700 milionů korun. Přitom od roku 2012 byl hospodaření společnosti ztrátové. Na výplatní listině nechybí ani lídr kandidátky Hnutí ANO a současný europoslanec za Hnutí ANO Pavel Telička, kterému NWR vyplatila v letech 2010 až 2014 na mzdě 430 tisíc eur, což je téměř 12 milionů korun. Vznikají důvodná podezření, že tehdejší vlastník ani jeho statutární orgány neměli zájem na rozvoji společnosti, ale pouze a doslova na jejím vydrancování. Nyní bylo vlastnictví převedeno jinam a odpovědnost za takové v úvozovkách hospodaření má převzít stát a daňový poplatník. Požadujeme za naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD důsledné prošetření celé kauzy orgány činnými v trestním řízení, včetně osobní odpovědnosti dnešního premiéra. Požadujeme demisi Bohuslava Sobotky z postu premiéra a jeho odchod z politiky. Jako laik vím, že každá smlouva a každé ujednání, které odporuje dobrým mravům, je podle minulých i současných zákonů od počátku neplatné. Pokud by soudy v kauze OKD potvrdili tuto premisu, pak by pan Bakala musel vrátit vytunelované peníze i majetky a stát by pak měl dostatek peněz na náhradu škod, které tato privatizace způsobila.